Strana 4, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. No takže tohle je takové procvičovací cvičení, kde budete počítat pouze vy, jenom vás tady upozorním na jednu věc. Když máme v příkladu litry, tuny, gramy, kilogramy, decimetry, decilitry, metry, hektolitry, stupně Celzia, kilometry, ještě jednou stupně Celzia a centimetry, tak je musíte mít i ve výsledku. Takže vdvemte si tušku, vemte si papír, přerušte video, všechno vypočítejte, nebo aspoň to, co zvládnete, a já vám za chvíli pustím výsledky a vy si to všechno zkontrolujete. Takže máte všechno připraveno, vypínám te teď. No a v tuto chvíli jste si video zase zapli. No a máte všechny výsledky. Tak, jste zvědaví, jestli je máte? Správně, takže kontrolujte a pozor, máte tam i ty jednotky. To by vám někdy mohli počítat za chybu, takže když odčítáme litry, i ve výsledku musí být litry. Máte zkontrolováno, máte to všechno dobře, tak to je skvělý a opravdu se zlepšujete ve pamětném sčítání a odčítání do tisíce.